A já vás vítám u dnešního videa opět s Fifi, jsem tady společně s... Chadzem. A tohle bude zase další 1v1. Doufám, že se vám tohle video bude líbit, dejte like, odběr a jdeme rovnou na to. Já tady mám teda navolenou tu Barcelonku a mně se dost líbí, takže já si ji dost možná rovnou vemu. Nebo uvidím podle toho, co se veme Chadze. Protože... No a tak přemýšlím nad tímhle velmi slabým týmem, který je statisticky v podstatě na tom stejně, tak já si mám Bayern. No, tak s tím nemám úplně dobrý názor s Bayernem. Přece jenom známe minulost Barcelony. Ale naposled je rozjela 4-0, takže dobrý. 4-0, 4-0, 4-0. Co zkoušíš tady jako na mě? Drž hubo, hej. Klidni to. Budu hrát největšího gouta. Který ti tam pěkně povaří. Povaří polívčičku. Myslíš toho šoškala Jamal? Tak toho fakt nemyslím. Levan Koky? Ne. Tak Rafinha. Rafinhu taky nemyslím, bavíme se tady o tom, koho jsem tam dal, kdo mu pořádně provaří polévčičku, kdo mu tam pořádně zavaří. A řekl Lewandowského, Lamina a Rafinhu a nemyslím ani jednoho z nich. Jdeme. Tak Balda. Nemyslím ani Baldého. Uvidíš tak koho. Vůbec někdo mohl zavařit. Tak já jsem si na to připravil Musialu. Upřímně chtěl jsem dát šanci Karlovi, ale mě těch 88 oproti 65 rating celkem lákalo, takže jsem si s dovolením dovolil tam dát Musialu. Jo, Ferran Torres je na hrotu, ty vole. Ferran Torres na hrotu, tak ten mě fakt zavaří. Ferran Torres na hrotu není. Počkej, cože? Jo, aha, je na podhrotu. Počkej, jako chceš mi říct, že De Jong mi zavaří, jo? Ne, Ferran Torres na podhrotu ti zavaří. Jako fakt. No jako minule tě docela jako zavařil. No minule, ale tak to je minule, to je hej! Mora. Dej mi to zpátky. Nesouhlasím. Kde je ten Nover, kam jako vylez Mora? Nevím, o čem mluvíš. Byl by pěkný, bys tak vysoko nepracoval a já měl komu. Výborně, konečně. Dobře, dobře, tak tady po něj vlít. Ty krása. Ty vadí do hajzlu s těma trikama. Já jsem to věděl, dělej Davies. Dobře, jsem chtěl říct, že Davies, Jamal proti Daviesovi mě šance mít nebude, takže toho budeme muset vyskylovat. Je. A jsem si myslel, že něco uděláš. Trošku proběh. To trošku proběh. No, je. O ne, Kane. Kane. Jasně, jasně. Os. Není dobrý. Oj. Jamal neumí skilly. To je vaj. Jamal nemá ani šedýho trickstra. Jsem si měl vzít Paříž. Ne. Aha. Trošku projel. Levan Koky. Nic moc, no. Zatím je to Levan Koky. Jako to byla krásná nahrávka, to je štegná. Oj. To si děláš. Hej, tady ty přízemní centry jsou strašně nebezpečný. De Jong to hrozně projel. Právě, že tam nedoletěl. A co to bylo? Hezky. Arau! Oj, celkem riskantní, ale... No, já se, ten Kane tam, já se ho kašlu na to, já se ho moc bojím. To nezatočíš, ne? To nezatočíš, že ne? On to zkouší. Ne, to fakt točit nebudu. Já jsem ani nekoukal, co už máš golmana venku, já jsem koukal na toto. Mám to udělat? Ne, nebudu, směně. Ty možná jsem měla být, ale... Hezký jízdas, ale jsem s ním šel sprint. Ježíš, to bylo zbytečný, ale Jamal. Lamin Bobol. To pojď. Já ho nemám rád, toho Lewandowského, on tam nic nedělá. Dělej! Dobrý. Může vyhrát. No vole, Gorecká. Hej. No nic, referee, hej.
Je. No tak ale. Ten Jamal je úplně tragický. Potřebuji hrát přes Rafu. We need Rafinha. We are Rafinha. Mhm. Oh, ty krása. Tak ten si ho pokopal. Jau. Vrátil jsem ti to. Kam ten Lewandowski je tak... Lewandowski je fakt levankoky. Levankoky. Nám Jamal. Oj. Co se Ty to vole, tak děje? ten kunde dostává strašně navařeno. Ty krávo. Já nemít Araucha. Já už Tak jsem byl dával dávno prázdný. high. Tak to byl fakt Krásný centr. zoufalý centr. Mhm. To byl fakt zoufalý. Krásná situace, fakt jsem to vůbec nezahodil. Výborně, Jamal. Jsem nopřah. Ne. Jamal. Zase se Dobře, Davis. Ne, zase. Jau. Hezký Gorecka. Zvládá hru pod tlakem. No ale Kunde fakt nezvládá hru pod tlakem. Kunde nezvládá vůbec nic. Yeah. Hezké. Tap in Merchant, tenhle. Gorecka! Já to budu hrát přes Rafinha. Tak až získám víš, tak to přenesu na Kundeho. Ale počkejte. Ten Bowie má stejný číslo jako Kunde, má stejný haircut a má stejný styl běhu. To není dobrý. Něco na tom asi bude, jsou trošku shodný. Až moc. Lamin Jamal, co zkoušíš? Tak já mě kam, kde jste, more? Kam? Co to děje? Hej, on je rychlej celkem. Oj. Já si říkám. Cože? Kamo. To je profesionální ragebait. Hezký Olise. Jestli to seka. Děkuju. Jsem měl nahrát. A tam nebylo komu skoro. Tam bylo třeba, ale kámo. No oni byli za hráčema a tam byl vzadu jeden a já jsem se myslel, netrefím. To, oj, vstavej, dělej. Zakazuju ti ležet. Oj. Ano, on něco udělal, to je neuvěřitelný. Kunde něco udělal. Ty vole, zachránil teďka se tu šanci. Ajaj, ty asi střídáš Kundeho, protože... Nestřídám Kundeho. Ale dáváš tam na druhou stranu, že jo? Možná. To prostě já už tě znám. Já chci hrozně něco vyzkoušet, ale... Uděláme to jako. Jako chtěl jsem vyzkoušet dát ho na... Dát Rashforda na levýho beka, ale uvědomil jsem si, že to asi nebude úplně dobrý nápad. A tak on je rychlej, tak proč ne? No právě, to jsem si jako řekl, že jo. Hej, a tak já jako nevím, jestli Kunda bude úplně lepší proti Olisemu, to bude spíš horší, bych řekl, ale nevadí. Já tam mám někoho, kdo se dokáže vrátit jménem Rafinha. Kunda se probere. Hansi Flick mu dal pořádnou německou plynovku. To jsem nechtěl. Mám ten nejmenší hráč a udělá tohle. A Kunda zachránil. Co to je? Tu druhou kočku.
Já to nechápu. Ne. Já si to zpracovávám prostě, more, na tom. Já jsem trošičku Běž, to dokážeš hezky nahrát. nejvíc. Ty, ten tam lítnul. Ukončený kotníky. Já se bojím, že mi ho zkosíš. Nemám důvod. Ne. Krásný. Proč? Já to tak nemám rád. Joshua Kimmich. Jo, Kimmich. Níž, já dostám hrozně napárek. Já dostávám moc napárek. Ruka. Já Lidi, chci co kornoch. Hej, lidi, co mají rádi Joga Bonito, tak tady ten zápas budou milovat. Co to je? Kámo, tenhle zápas by měl být to úplně naopak v realitě. No tak teď už bych to neřekl. Proč? To, že Barcelona v lize mistrů jako není úplně nejlepší, neznamená, že nevede ligu. Já neříkám. Jo, Barcelona je silný tým, ale jako Bayern je o roz silnější teďka bych řekl. Jako prostě herně bije, prostě porazili 2-3-0. Ty kráso, hej, tak ještě, dobrý. Můžu se zeptat? Co se to děje? Vůbec nevím a líbí se mi to. Herně by porazili 2-3-0. Mrdě. Jak tam mě naskočil. To bylo plánovaný. Jak to nepropadlo, vůbec to mám šajna, ale... Hej, tak ty jsi začal nějak útočit, to jsem trošku přestala líbit. Hej, co to je? Dobrý. To vůbec nemělo být na toho De Jonga, ale vůbec. Co to bylo? Teď on začal levitovat, ne? Mu zlomil kolena. Ano, Demogorgon. Normálně jak Will rozlomil toho Demogorgona. Teda, to je jedno, prostě vekna. No, tak no, ty jsi taky. Nekoukal jsem na to a vím, co to je. Já jsem to viděl celý. Taky vím toto. Já jsem to neviděl, já jsem neviděl jediný díl. Ani vůbec z žádného, nic jsem neviděl, jenom edity na TikTok. W. O Ježiši Kriste! Smash Mat. Oj! Smash Derek. Ej! Jasná. A červená možná. Šel sám. Aj, paní točí. Paní dotočí, mlám se. Ale... Jo! Ale... Ano. Tak teď ti dám ještě poslední šanci. Ještě tam dám Lajmera, Vietnam, Turecko. Teď ti dám poslední šanci. 78 minuta, 2-0, máš poslední šanci, chytil si penaltu. Takže to jsem věděl i bez tebe, ale... Oj, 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 oj. Asi bude offside, co? Ne, možná. Ale každopádně jsem se fakt jako leknul. Tak to ani nedal, ty vole. Strašně moc, ale strašně moc obránců. Mám 4. Ano. Uj, pryč! Teda De Jong, nebo co to je za dřevák je tam. Hezky. D ulice. Štráse. To ještě bude odkovat brány, ne? Jo. Ty vole. Straßenfest. Boom. Boom. Boom.
Oj, hezky nara. Právě jsem vyfakoval můj screen. Nevadí. Vyfakoval můj screen. Au! Chudák Lewandowski, kámo, proč ten Lewandowski vypadá na tom screenu tak malinký? Nevím. Kolik měří? Dělej brmíč, dělej. A. Co to tryhardíš ještě? Ne, tryhardím. Oh! Konečně něco udělal. Nebo do půl času jsem to tryhardil, pak už jsem to trošku polevil. Pak už jsem si to začal trošičku užívat. No, rage bait. Co to je? I hate this game. It's lagging as hell. To jsem nebyl já, to udělal sám ten kontroler. Dej můj. To byl sám ten kontrolér. A počkej, já tam na ty 2 minuty tam dám Karla. Dáme na to minutu. A tak nedám kašlu na to, moc práce. Ne. No tak to už jsem úplně projel. Úplně. Jdem se před barcelonskýma fanouškama. Děkuju moc. Děkuju. Mám jenom... Jo. Takže tady ten zápas jsem opět a zase prohrál. Stejně jako ten minulej. Ale to vůbec nevadí a tentokrát se s váma rozloučím opět já. Doufám, že jste si toto video užili, protože já jsem si ho rozhodně neužil. A... Já jsem si ho užíval na maximum. A vyhráli jsme pohár, jo, vyhráli jsme pohár, Doufám, že jsi to krásně užil. Doufám, že jsi to krásně užil, já jsem si to neužil, doufám, že vy jste si to užili. Opět vám říkám, dejte like, dejte odběr a čau. Hej, čaga.